přátelé, zdravím vás a vítám vás na dalším ročníku soutěže o pár starostů města. Vítám zde pana starostu, pana inženýra Josefa Horu. Hasičský závod s názvem O pohár starosty města už všichni z našich reportáží znáte. Přesto i letošní rok jsme se opět sešli na stadionu školního atletického klubu v Chodově, abychom vám záběry z této soutěže přinesli. A více o této soutěži už nám poví pan Ladislav Zapf. Tak závod je známý, přesto bych připomněla disciplíny, ve kterých se bude závodit. Závod požárních družstev se bude konat v disciplinách 100 metrů, přes překážky, běh 100 metrů přes překážky a požární útok. Máme tady celkem 4 kategorie. Jedna kategorie jsou dospělí, tam jsou rozdělená na muže a ženy, a druhá kategorie je kategorie dorostenců a kategorie dorostenek. Když bychom zmínili týmy, z kterých měst se dneska sjeli? Tak jsou tady týmy, hasičský týmy z celého Karlovarského kraje. Pro zajímavost je tady tým z Dalovic, domácí Chodov, Březová u Karlových Varů, ale také třeba z delší trasy je tady tým z Plesné. Chodov má zastoupení ve všech disciplínách? Chodov má zastoupení ve dvou kategoriích, je to kategorie dorostenců a kategorie žen. Pro vítěze je připraveno co? Pro vítěze jsou připraveny poháry, který věnuje sbor dobrovolných hasičů v Chodově, a potom jsou připraveny ceny, které jsou věnovány od hlavního sponzora celé Karlovarské ligy, což je Hnutí nezávislých za harmonický rozvoj města a obcí. Ještě se zeptám, je tady ta soutěž nějak bodovaná do nějakého celostátního bodování závodu hasičů? Není to do celostátního bodování, je to pouze v Karlovarském kraji, je to Liga požárního sportu Karlovarského kraje a soutěž v Chodově vlastně druhým kolem z celkových 14 kol, které budou probíhat od měsíce dubna až do měsíce října, kdy bude vyvrcholení 5. října u obchodního domu v Interspar v Karlových Varech.